Dneska vás konečně pozvu na poradu 1.7. v Praze v klubu Fenomén. Podíváme se na otázku, kterou nám poslala Veronika, jak budovat vztah se zákazníkem, jak střídat osobní a seriózní vazbu, jak má vypadat takovýto zahřívací kolo. A zodpovíme si otázku introvertů, to znamená, jak mají budovat tu komunikaci, jak mají trénovat tu komunikaci s lidma jako takovýma. Jdeme na to! Ahoj, zdravím vás a vítám u 5. dílu Já nic nechci. Na začátek bych vás chtěl pozvat na akci, kterou pořádám 1.7. v klubu Fenomén v Praze. Je to taková exkluzivní akce, kterou dělám, zatím jsem takovou ještě nepořádal. Nazval jsem ji Porada pro obchodníky. Každý z nás zažívá nějaký obchodní situace, který musí řešit. A v těch situacích si občas člověk řekne, sakra, nedala se ta situace řešit lépe, nedala se ta situace řešit třeba nějak z druhé strany. Nedívám se na to nějakým jedním pohledem. A občas někomu řeknete, hele, poraď mi, jak bys tu situaci řešil příště? A poraď mi znamená porada a právě proto porada pro obchodníky. To znamená, společně budeme řešit konkrétní situace, které zažíváte v obchodě a budeme se snažit vylepšit, aby příště ta situace byla k vašemu prospěchu ještě lepší a dosáhli jste prostě lepších výsledků v té dané situaci. Těch prvků té porady tam bude daleko víc. To nechci předbíhat, nechme si to částečně jako překvapení. A co je fantastický je, že vy tam můžete přijít s nějakýma konkrétníma nejenom situacema, ale i závěrma, které byste si chtěli odníst. A o tom je porada. Odníst si konkrétní závěry, na kterých pak opravdu můžu pracovat a implementovat je v praxi. Další věc, která je v té poradě tak jako trošku zvláštní, že zápis té porady, z každé porady se dělá zápis, bude vedený právě sketchnotingem. A pozval jsem Petra Žáka, který nám live celou tu poradu zaznamená do krásných poznámek, to znamená, každý účastník si odnese krásné poznámky sketchnotový od Petra Žáka jako zápis té porady, což je fantastický, já se na to moc těším. No, potkáme se tam osobně, budu rád, pokud si budeme moct i popovídat a naživo zodpovědět třeba nějaké otázky, které byste chtěli ode mě slyšet a případně mi řeknete nějaký váš příběh, který taky rád si vyslechnu. No, to byla pozvánka na 1.7., pojďme se podívat na první otázku. Zdravím vás, Honzo. Chci se zeptat, jak má podle vás vypadat zahřívací kolo? Situace. Vidíme se s klientem poprvé. Jak zahájit hovor, tak aby klient ve mně viděl přítele, ne dalšího prodejce? Jaká jsou společná témata dvou cizích lidí? Ve druhém videu Já nic nechci jste říkal, že je dobré začít profesionálně, pak odbočit do osobní vazby a následně přejít ke schůzce. Jak jste to přesně myslel? Těším se na ilustrační příklad. Smiley. Děkuji za odpověď. Pozdravím, Veronika. Veroniko, já jsem velice rád, že jsi to nenazvala jakýmsi icebreakem, ale nazvala jsi to zahřívacím kolem, což je lepší. Úplně opravdu se vždycky zježím, když slyším někde, jaký ten icebreak mám použít na té schůzce, abych jako toho zákazníka teda otevřel a na základě toho si věříme a už jsme vybudovali ten vztah. Tady bych chtěl opravdu, aby zaznělo, dávejte si na to pozor, takový ten řitní alpinismus, já se nebojím to takhle použít, protože to je strašný. Falešný pochlebování těm zákazníkům a za každou cenu hned v první větě nebo v prvním... Ale pozor, jo, já jsem s tím prošel taky. Jo? Taky, když jsem začínal dělat ten obchod a snažil jsem se to nějak jako uchopit, jak jsem si říkal, musím na začátku hned ho nějakou pohledy chotit. Je to strašný. Já to každý obchodník a někdy ty lidi už jako skoro dokonce na to čekají. Oni čekají, že přijete s úsměvem od ucha k uchu a že mu budete pochlebovat. Jestliže to uděláte, tak se vás zapasuje do stejné roviny. A to je takový to, jak se tady ptala, aby v tobě viděl opravdu nějakého parťáka a ne dalšího prodejce. Tak se nepasuj do té role těch prodejců, co to dělají. Jo? Začněte víc profesionálně na těch schůzkách. A to zahřívací kolo, tak jak jsi to nazvala, já bych řekl, že jako skoro to nikdy nekončí. Ten vztah se buduje pořád s tím klientem. Že jo? Nicméně je určitě dobrý na tom začátku opravdu jít věci konkrétně tomu, co děláš, co prodáváš a tak dále, čemu můžeš pomoct a být konkrétní a být věcnej. Protože díky tomu ten člověk na té druhé straně řekne, hele, a fakt to asi dneska bude o biznesu. Ten člověk není takový ten klasický, je, vy máte nádherný oblek, no a tady ten nábytek, to je úžasný, tady ty obrazy, jo, a dole tam závora, jo, nikoho to nezajímá, prosím vás. Naopak se bude dívat na hodinky a bude si říkat, no. Ale dá se odbočit. Jo? A to je to, na co se ty ptáš v té druhé části. To znamená, jak odbočit do té osobní vazby a pak zase přijít té schůzce. Já říkám, že ten vztah na té schůzce se buduje samozřejmě, musíte si nějak rozumět, že jo? Je to o nějakém pocitu toho člověka.
A je dobrý samozřejmě s ním budovat i tu osobní vazbu, nejenom tu seriózní. A já to rozdělu právě do těch dvou částí. Seriózní a osobní vazba. Do té seriózní vazby já počítám takové ty věci typu, že jsi profík, že umíš vystupovat, že ten člověk má opravdu pocit, že víš, o čem mluvíš a tak dále, tak dále. Tam je spousta věcí. A pak je ta osobní vazba, to je, že s ním buduješ, že se trošku zajímáš o toho člověka, zajímáš se třeba o jeho koníčky, pokud je na to prostor, zajímáš se, jak se k něčemu dostal, zajímáš se o jeho jméno, takže nějakým způsobem ho používáš, třeba vyskloňovaný a tak podobně. A tam je taky zase spousta věcí. A mezi tím se neustále musíš pohybovat. Stav si takový metronom. Jo? Takže mě velice dobře funguje a mám i referenci od ostatních obchodníků, že je dobrý právě tu osobní a seriózní vazbu střídat na té schůzce a tím vlastně buduješ ten vztah, nebo snažíš se ho ten vztah budovat víc intenzivně. Jak by takový můstek mohl vypadat? Tady chceš ilustrační příklad. Tak pojďme si dát do příkladu, prodáváš nějaký software třeba, nevím, co prodáváš nějaký software a řešíš teďka, já nevím, třeba s IT manažerem té firmy konkrétní věci a nevím, kolik tu máte uživatelů třeba na to a jaký máte počítače a tak podobně. A v tu chvíli on ti začne něco odpovídat a ty můžeš udělat odbočení do té osobní vazby. A v tu chvíli ty řekneš, jestli můžu odbočit, já jsem se jenom všimla, že vy máte iPhone, Maca, vy máte tady všechno od Maca. Můžu se ptat, to je nějaká firemní kultura nebo vaše rozhodnutí, že máte všechno od Maca? To je moje rozhodnutí, třeba já mám všechno od Maca. A promiňte, že jsem odbočila, já bych se zajímalo, proč to máte všechno tam? Protože já třeba ještě jedu na Androidu a jsem s ním spokojená, můžu se ptat jako na váš názor, jestli teda můžu odbočit, jestli vám to nevadí. Proč bych si třeba měl pořídit všechno od Maca? Proč by si měla všechno pořídit od Maca? A ten člověk se může rozpovídat. Nebo mluvím s majitelem firmy a bavíme se a najednou přijde řeč na tu firmu, samozřejmě nějaké reference a tak dál. A krásná otázka je, můžu se zeptat, já trošku odbočím, jak jste se k tomu vůbec dostal, protože to je fantastický nápad. Asi cítí, že by se to dalo dělat uměle. Uměle ne. Tady několik základních předpokladů. Pokud s tím člověkem chci budovat vztah, tak to musím myslet vážně. To znamená, ten člověk, který proti mě sedí, já jsem ho přišel, co? Okrást? Pokud jo, tak vůbec stopni video a běž dělat něco jiného. Pokud si mu přišla pomoct, to znamená prodat nějakou službu, produkt, díky čemu mu něco přinese, jo, nějaký užitek, tak super. A pokud je to ta druhá varianta, tak toho člověka musíš respektovat. Vlastně ho musíš mít ráda, což je někdy těžký. Někdy ty zákazníci jsou negáčové, že jo. Založený ruce, říkáme si, sakra, už ne, už chci pryč. To chápu, ale ten zákazník je furt stejný. Je to prostě jeden zákazník a jestliže já jsem mu přišel pomoct, tak se toho nesmím zaleknout. A musím ho mít rád i tak, musím ho respektovat. A na to je krásná věc. Ok Mandino napsal úžasnou knížku, doporučuji přečíst, takovou krátkou uzonkou, která se jmenuje Největší obchodník. A v té knížce jsou krásné motivační prvky toho právě, jak si uvědomit, že ten zákazník, který proti nám sedí, je taky člověk. A jak se naučit ho respektovat i v těch situacích, kdy je to pro nás strašně těžký. A ty témata. Jestliže se s tím zákazníkem ještě bavíš, tak ty jsi to napsala tady konkrétně, jak najít ty společný témata dvou cizích lidí. No, zaprvé se dívám, pokud sedím u toho zákazníka doma nebo je nějak oblečený, má nějaké hodinky, něco, tak můžu se snažit toho člověka nějakým způsobem svým pohledem někam zapasovat. To je první věc, takže dívám se kolem sebe, pozoruju, vnímám a pak poslouchám, co říká. A velice dobře poslouchám, jaký má názory, jaký má motivy. Na základě toho se dá to téma společný zřejmě najít. A možná, že žádný společně nenajdete, ale to se stejně nic neděje. Tak stejně tak se může zajímat o jeho téma. Přestože to téma tvoje není, tak se o něj může zajímat. Jestliže jeho baví, řeknu příklad, golf, nějak jste na to narazili, bohužel nemůžu ve středu se s váma sejít, třeba pane obchodníku nebo slečno Veroniko, protože mám golf, tak to je krásná příležitost odskočit. Ježíš, pane, vyhrajete golf? Jak jste se naučil hrát golf? Já když jsem poprvé vyrazil hrát golf, tak jsem šel a říkal jsem si tak nějak, zkusím něco odpálit míček, nešlo mi to, pak jsem to zahodil. Kdybych se měl naučit hrát golf, co bych měl udělat podle vás jako první? Jaká by byla začátečnická chyba třeba? A podobně. To jsou jako způsoby, jak odbočit do ty osobní vazby. A pak je dobrý zase z té osobní vazby zase skočit do té seriózní. A měla bys to udělat ty, měl by to udělat obchodník, ne ten zákazník. Takže pokud ten zákazník řekne, no ale to už jsme dlouho tady bavíme, jako pojďme se vrátit k biznisu, tak to je pozdě. Ty bys měl zase zpátky odskočit. To znamená, já se omlouvám, to jsem jenom odbočila, omlouvám se, že jsem odbočila od tématu, pojďme se vrátit zpátky k tomu biznisu.
k té vaší firmě. A my jsme tu měli 1,24,5. A skoro tomu člověku by mělo být líto, že už se nebaví na té osobní vazbě. A tím, že vlastně střídáš tu osobní a seriózní vazbu neustále po celou dobu té schůzky, tak vytváříte ten vztah daleko rychleji a je to efektivní. Takhle je třeba si uvědomit, že to opravdu nesmí být nějaká cílená, umělá upochlebování tomu zákazníkovi. Bylo by to strašně vidět, takže musím to myslet vážně. Jestliže ho pochválím za něco, musím to myslet vážně. A ne, že pochválím ho, protože jsem ho chtěl pochválit. To bude to vidět a nikdo to ani neveme. Takže to bylo k střídání osobní a seriózní vazbě. Ono tam je, to téma je strašně široký, aby jsme se mohli bavit třeba i konkrétně, na konkrétní věci, to znamená, jak třeba správně pochválit toho klienta, jo? Co to, jak to vlastně má vypadat, jak správně třeba se bavit o tom osobním tématu, ale to už jsme v nějakým zase větším detailu. Tohle by ti mělo stačit na to střídání osobní a seriózní vazby. Doufám, že jo. Pojďme se podívat na druhou otázku. Ahoj, hele, sleduju tě už velmi dlouho a byl jsem na pár těch seminářů a super. Ale mám špatnou vlastnost a to, že jsem velký introvert a prostě málo komunikuji a nemůžu se dostat do řeči. Poradil bys mi, jak to cvičit? Díky. Tak, jméno to nemám, tak ahoj. Velký introvert, špatná vlastnost. Tak za prvé si nemyslím úplně, že to je špatná vlastnost. Ona tichá voda břehy mele. A pokud chceš trénovat jako interakci s lidma, to znamená opravdu tu komunikaci, že se ti nechce úplně do těch diskuzí s těma lidma, že dělá ti problém navazování třeba i vztahu, jo? Jak já nemyslím jako osobních, ale biznisových. Tak samozřejmě existuje způsob. A mě hned napad Onassis, jeden z nejbohatších lidí na téhle planetě. Tenhle člověk, přečti si jeho životopis mimochodem, velký introvert. A ten trénoval svoji ostýchavost a to, že je introvert doma před zrcadlem. Každý den ráno trénoval, že mluví sám se sebou. Je to strašný, no ale ono to mělo výsledky. A pro tebe mám jiný tip. Oslovuj lidi. Jdeš nějakou ulicí, někoho se zeptej, kolik je hodin. Zeptej se co nejvíc lidí. Prostě to vyzkoušej. Někoho zastav, řekni, dobrý, já můžu zastavit, kolik je hodin. Přestože to víš. Blbý, budeš tam přijet s těma hodinkama, jo? Kolik je hodin? Když máte hodinky, jo, promiňte, já jenom jsem chtěl, víte, introvert na schranou. Tak to asi ne. Jo, takže by se z těch lidí zeptat. Zeptej se, jestli vidí nějakou cestu. Jestli ti poradí s nějakou cestou. Prosím vás, vy jste odsud, poradíte mi, kde je tady nejbližší. A vlastně jako trénuj to, tu ostych, protože to jsou úplně neznámí lidi, a snaž se s těma lidma bavit. Jedeš s někým ve výtahu, pak ideální příležitost. Toto trvá, co? Ten výtah, jak to jde dolů? Na tebe podívám, co je? Ne, tak přijde mi, ještě abychom se nezasekli. No to snad ne. Prostě jenom trénuj. Jako jo? Snaž se ty lidi oslovit jakýkoliv studený kontakty, jo? Studený lidi, který prostě jako neznáš. A snaž se s nima komunikovat na jakýkoliv téma a trénuj. No, ty jsi sám odpověděl. Poradil bys mi, jak to cvičit? Cvičit. To je odpověď. To bylo pro dnešek všechno. Já vám děkuju za vaše dotazy. Opět připomínám, že je možný dotazy posílat přes sociální sítě nebo přes formulář, který mám na webu. Budu rád. Můžete využít těch situací, které jsme dneska rozebrali, a pokud jste nebyli spokojeni třeba s odpovědí, jak se dneska ptala Veronika, a plus tady mám teda jednoho anonyma, tak pokud jste nebyli spokojeni, doplňte třeba otázkou a já to zase můžu rozebrat i dál. Na závěr, chtěl bych vás znovu pozvat a připomenout tu poradu 1.7. Rád bych vás tam viděl. Do 17.6. máte jedinečnou možnost využít vstupního 1+1, to znamená, můžete sebou vzít nějakého kamaráda, nebo nejlépe kamarádku sebou. A až skončí video, tak se mrkněte na web porada.janlabel.cz. Jestli to je pro vás, přihlašte se a rád se s váma uvidím 1.7. Mějte se krásně, ať se vám daří v obchodě. Ahoj.